váš oblíbený policista vás zdraví v Lego City. Já jsem si říkal, že si zopakujeme nějakou tu misi. Akorát nejdřív tady vyšplhám na tohle. Protože když mám splněný ten úkol, tak jako můžeme se vrhnout, ale předpokládám, že nejdřív jako si nějaký ty je. Ještě pořešíme převleky. Tady je jeden. No, výborně, tak jsem spát někam. Kde vůbec nevím, kde to je. Tady je zase něco na vykradení. A nevím, kde je úplně ta převlíkací budka. To je tamhle někde, předpokládám. Takže jako tam se mi nechce. Takže prostě plán, co mám prostě. Takže prostě tady je zopakovat tu mise, protože abyste to viděli. Ano. Ano. Můžu klidně přeskočit, protože už jsme to viděli. Hey, Chase, you in the bank? I'm in a sewer. Wow, did you take a wrong turn? I'm kidding. I've been reading the instructions for the color gun. Yeah? Yeah, you're gonna need to fill it from a color swapper. That sounds like an unusual thing to find in a sewer. I agree. I just have this weird feeling there'll be one down there. I hope the Lego City PD gets discounts from a dry cleaner. A hlavně já jsem si vybral zrovna tu nejtěžší, co tady je zrovna. Ale to nevadí. Aspoň si to jako to osvěžíme si paměť. Ježišmarja, tak tohle mi zrovna nevyšlo. Můžeš tam skočit? Ano, tak to zkusíme znova. Takže, a tohle mi zrovna jakože dvakrát nevyšlo jako. Dobré. Nějaká inteligentní holka nebo co to tady je. Počka, tady je moudrej. Ale samozřejmě já si to beru podle obtížností, jak to je. Počkat, já jsem totiž jakože zapomněl. Toto úplně tam je jako. Co jsem to tam dával za toho. Co jsem to tam dával. Je dobré, tak on taky padá na zadek. Dobré, takže Rex se bych zrovna potřeboval tady. A nevím úplně, jestli v kanále. Můžeš prosím tě tam. Ježiši Kriste. No, dobré, ale really don't want to know how this key ended up in a sewer. No, jak jsi tady vzal ten klíč. Ale počkat, já si tady dám tohle. Mike Wiles. Dobré. Přirozený pracovník. Tady můžu skočit ještě dozadu, ano. A to je dobrý, jak používá jenom tu zbíječku, akorát jako nevím, proč jí má jako takhle v kapse. But I do want to know how come it fits this lock. Dobré, tady ještě tohle, i když vím, že jako tady toho bude dost. Dobré. Tak. Dobré, ale tady skočíme sem. Protože já potřebuju Rexe. Ježíš, protože on jedinej to může takhle rozflákat. Ježíš Maria. A jako takhle jdu radši z opatrností. Já doufám, že tam teda dojedu. Dobré, část od znaku. Můžu teďka jenom bez toho. Protože já si tady chci jako tohleto. Protože tam nechci lézt. B.
Dobré, to je úplně motorovej člun tohle. Tam nevidím moudrýho. Dobré, trochu to tady zdržuju, ale nevadí. Dobré, se trochu zasek, ale nevadí. Já už toho mám dost. Já tam prostě duplavu. By bylo prostě nejjednodušší, aspoň pro tohle modrýho. Dobré, tak jako... To mi to teda moc neulehčil, protože teď si to dává znova. Znova? Ne, dobré. Další kolo už nejedu. Dobré, tady to teda... Dobré. Přeskočit, ou. Pěkný dance. Dobré. Takže tohle to bude delší než normální asi, takže předpokládám, že když to tady dělám, takže to bude možná pár na hodinu, ale fakt nevím. Tak takhle, teďka horníka. Na horníka jsem si taky mohl vyměnit, ale to nevadí. Tak a teďka se změním na farmáře a uvidíme, jak ten dokáže bojovat. Dobré. Docela umí. No. Dobré. Tak počkat, tohle. A když to tady tak... Oh, to sombrero tady. To tady tak vidím, Jade, prosím tě, uhas to. Ale budu muset asi sem, já totiž nevím. Když se to tady rozletělo, tam určitě nepůjdu. Tady nahoře stejně nic není, takže nevím, proč jsem to hastil. Hele, já abych se dostal sem, to je chytré. Ježiši Kriste. Jo, aha, já jsem tam měl zůstat, protože... Na Rexika jako aby... Tady jako tohle. No, ty si tu misi už splnil. Je to jasný. The gun's got some kind of green stuff in it now. Great. Now, if you see any electrical panels which are glowing red, you can shoot them with that thing to turn them on. Ooh, I saw one back there over a gate. You know, I've always wanted to see this bell pepper emerald. They say it's as big as your head. Used to belong to some royal dame, but she sold it, cause wearing it as a brooch gave her back trouble. I'll be in touch. Tak je to trochu zvláštní tady tohleto. Ne úplně jako, ale... Je to prostě zvláštní, jako já nevím proč to, jakože... Já to tady procházím znova, i když jsme si to už plnili, jako... To je samozřejmě jasné. Proč prostě nemůžu splnit jenom ty úkoly, jako který už jsem udělal. Počkat, já si tady změním na kosmonauta. Hele, ono je tady i tohle, jo? Tak to jsem nevěděl. Tak. Ne, to úplně ne. Takhle. Ano. Dobré, teď se může zase přichytit. Ano. Velice chytré. Ne, ale ty jsi tam měl chytit. Dobré, tak takhle by se mi to taky líbilo. To je taky možnost tohle. Dobré, a mohl si spát na to. Já mohl si spadnout tam na to. Ne, to nevadí. Tak, dobré. Můžeme jít dále. Chase, I just read some more. Keep a lookout for a red color swapper. Right, red color swapper. Whoa, this emerald. It's meant to be the most flawless one in the world. Not like those useless lumps of crystal they get out of the bluebell mine. I mean, they're valuable, but this thing, whoa. Dobré, tak tohle je taky na část znaku, takže dobré. Akorát si tady přepnu ještě na pracovníka a trochu to tady
po tuhle pošefuju. A nevím úplně, co se za to jako to. Jo, jasně. Propadají z toho prašule. Dobře, on se tady trochu nudil asi. Takže jako já tady udělám tohle jenom. Tohle tu policejní prácičku. Dobré. Tak, hotovo. Ne, že úplně hotovo, ale jako když se na to postavím. Ano. Já tady jenom tohle a půjdu zase nahoru. Protože tady... Tady je úplně něco jako, tady moudrej. Velice, ou! Oh, velice lákavý, ale on to předčasně jakože skočil. Dobré. Teďka se ještě podíváme, co je tady. A jestli tady vůbec něco je. No tak asi není. Dobré, Já tady jenom tuhle. Já to jenom postavím. What? Who tries flushing an air mattress down the toilet? Už to tam smrdí, já vím. Tak. A jenom doufám, že tam bude nějaký teleport, abych jako... se tam nemusel jako brudit znova. Tady si jenom pro tohle. No, dobré, to je tady při... Jo, aha, už to chápu. Dobré, tady se přichytím. Dobré, takže... Zase zapomínám ječkem prostě. Já si sem zajdu jenom pro ty moudrý, protože známe to. Čko. Dobré, takže jako on se přepravil a dokonali. Takže už jenom tohle. On tam neskočil. Takže počkat, já to dám ještě jinak. Takhle. To nebyl úplně podle mých představ jako, ale dobré. Neviděl jsem tady ještě něco, ne, to byla zbytečná trubka. Dobré. Budeme potřebovat, takže půjčka, tady tuhle. To s tebou udělám. Já si tady jenom tohle, já to jenom zničím a potom se sem vrátím. Mě totiž baví ničit věci. Samozřejmě víme. Já to tady jenom vypáčím. A potom už se tomu budu věnovat, tamtomu kachničkám. Tak, výborně, chňapni to. Ježiš, jak to udělal? Burec. Dobré. Ale teďka tam ještě nepůjdu, protože mě tady čeká jedno tohleto na otevření. Je, dobré. Takže jako tohle je velice uspokojivé. To je yellow color swapper, not red. I hope there's a red one somewhere else. No jo, výborně. Já tomu vlastně můžu tam přeskákat, takže... Nebo přeletět, taky možnost. To sombrero tomu sluší. Takže dobré, tentokrát jsem se nesek, takže výborně přeletět. Ale já to dám takhle. Výborně. Tady druhá kachnička. Výborně, tady ještě něco minul. Je. O, štěstí. To jak tam balancoval. Tak, a teďka už to tady jenom bořit. Je. Dobré, spadá dolů. Tohle je zábavné. A já mám takový nápad. Dokáže to přiletět? Ano. Počkat, ale jako ještě tady... Ano, zalijeme tady kytičky pro dobrou věc. A není to taky něco? Ne,
Neznamená to absolutně nic. Dobré. Já to tady úplně nemusím řešit normálně, já tam přeletím. A hotovo, protože... Ta kachnička poslední, pokud se nepletu, že je poslední prostě. Je tady vzadu. A já nevím, jako kolik jich mám, jestli dvě. Jo, jasně, tady vzadu. Tady na Rexy a tady je tady. Jo, takže musím splašit ještě jednu, takže se tam budu muset ještě vrátit, aby to nedopadlo jako někdy minule. A můžu tam jakože přeletět hned. Počkat, to by bylo neprofesionální. No, ale je to profesionální až. Dobré. Nevidím, že je tady něco. Já totiž ne. Jo, já jsem to nepřipravil tady. Výborně, to bych to musel hledat pěkně dlouho. Takže teďka mám všechny čtyři, mám. Teďka ještě někde splašit LEGO City Hero, ale to si myslím, že už bude pohoda. Takže já tady jenom přeletím sem, protože to je taková jistota, že znovu nespadnu dolů. Dobře, mám všechny čtyři části odznaku a už mě to nezajímá. Tak, teďka je teda les nahoru jenom. A jakože tam bude ještě dost. Oh, I can almost taste that big old gemstone. The bell pepper emerald is gonna make me a fortune! You know someone that can handle the sale? No need, we're stealing it to order. I've been doing some work for a private buyer, and he wants it real bad. So don't mess up. The last guy who messed up? Oh man, that was a real shame. What happened? I couldn't justify employing him anymore, so he's sleeping with the fishes now. What? Yeah, he's a night watchman at the aquarium. I'll be in touch. Dobré, já jsem tady nechal ho mluvit. Dobré, tady to bouchnem jenom. Počkat, proč se nepřepnu tady na tohle, když tady máme stejně práci pro tohle toho. Takže jako, já si sem jenom prokopu. Dobré, já jsem přerušil trochu jeho nadšení, nevadí. Tak, získal jsem tohleto vozítko. Výborně, teďka zpátky na Rexy a budeme páčit tuhle. A teďka půjdeme jakože do toho jádra té banky, pokud se nepletu. No, bohužel ano. No, předtím, než mě někdo dostane. I got to the really good part of the manual. You can use the color gun to turn things silver. That kind of defeats the point of me robbing a bank, doesn't it? It's not real silver, but it's close enough to make stuff all shiny and reflective. Useful if there are laser beams around. Capiche? Yeah. That might be handy in this place. Great. Just fill it with silver color if you see a swapper. And keep a lookout for the bell pepper emerald. Call me when you get out of the vault. No, až se dostanu do sejfu, tak mě zavolej. Výborně, takže já tady jenom zničím tohle, zničím tady tohle a tohle to už nemusím ani otvírat. Jo, počkat, aby mě to zase nepraštilo. Ale dozadu a potom tohle toho. Dobré, tak jsem ho trochu uvolnil tohle toho, takže už mě to nepraští, dobré. Já tady nemusím dělat ty zbytečnosti, protože těch tady bude ještě dlouho, dá hodně, takže jako nemusím se bát, že o LEGO City Hero přijdu prostě. Takhle. Tak jsem minul. Nevadí. Takže jo, aha, já tady nejdřív musím hacknout tohle. Výborně, a bez tohohle se to neobejde. Mě totiž ještě napadlo, jak se u tý třeba... Well, the emerald wasn't in there. Ty ostrovy jako...
jakože Apollo Island a Albatros, že by se udělalo jakože mise a jako i ty věci jako, nebo jestli bych to udělal prostě do samostatného videa. Ale myslím, že tohle byl příklad jakože, že jsem si vybral zrovna tu nejtěžší misi a jakože je dobré. Že to asi neudělám, ale záleží na tom, co budete chtít vy a hlavně podle toho, jak se mi bude chtít. Ale jako já se lidma prostě už neřídím, protože mi skoro vůbec nikdo nepíše. Výborně, svítěj červený a zelený. Je to zelené, mně se to velice líbí. Tak, výborně. Teďka to musím opět zase skočit. Ježiš, ale já tam půjdu radši takhle. Ale i když nevím. No, stejně. Dobré, je to opožděné. Now that is a jewel. Whoever's in here, you are breaking the law. I think they probably already know that, Phil. I guess I'm not getting out of here. No, tak on nedokončil ani větu. A je to v pohodě. Doufám, že tady ta hudba nebude hrát, aniž by jako tamto. Počka, na tebe teďka nemám čas. Hele, on je skrz naskrz ve dveřích. Tak pojď sem. Vypadá to, že to možná ani nemusím dělat. Já si tady seberu jenom udrásky. Já si to ani nemusím dělat tohle. To jsou prostě na tý dveře, já tady prostě budu dělat ty vedlejší úkoly, protože jsme si tu mysli už splnili, což je samozřejmě jasné. A hlavně tady potřebuju na Lego City Hero. Což si myslím, že je velice důležité. Ano, ale tady si zaletím pro ty dvacky. Ježišmarja, co to bylo za zvuk? To byl královský zvuk až jako. Takže počkat. Počkat. Tak, výborně. Tak zpátky na Rexe. A já si zaletím jenom pro tohle. Protože tady je ta 20 000ová, která jakože byla kdesi 10 000ová, ale teďka už dává prostě víc. Protože je to dokončení příběhu. Ano, ale kde je Lego City Hero, prosím vás. Jo, počkat, to jsem asi neměl ničit, ale to nevadí. Dobré, dostal se na druhou stranu. Dobré, tady je další dvacka. Ale dozadu, horník je tady. Ale to jsem nedomyslel. Tady si dám ještě tohohle, toho pracovníka, já to tady trochu zbouřím. A nejdřív si zajdu tady pro tohle. Dobré. Tak, ještě tohle. Tady i když tohle dělám úplně zbytečně, jako, protože on se tam zakutálí, jako, a to jsem mohl vlastně udělat hned, jako, ale to nevadí. Tak, dobré. Kdyby mi tady uvolnil cestu, abych tady mohl na tohle. Tak už ne. Ježišmarja, to je nekonečné tohle. Takže já si dám to, já se vyskáču sem. Takže výborně. I když tady vůbec nic není. Jenom tady tenhle ten moudrej. By mi to mohlo trochu pomoct, jako ale nemyslím si. Než jako tam tím vytírátkem, to radši jako takhle. Já to spíš tady zničím, než abych to tady uklidil, protože už jednou jsem to tady uklidil. Jednou jsem... I hate waiting in line. Jo. To je lepší. Nesnáším
Čekání v řadách. Nebo co tu řek. Výborně, tady už jsem to zničil, takže proč sem chodím? Se změním jenom na astronauta. O, konečně. Jo, je to zajímavé, ale já tady mám ještě hodně věcí. Například tohle. Jo, dobré, doufám, že si to ještě pamatuju. Ano, pamatuju, takže v pohodě. A teďka myslím, že mi to teleportne nějakou tu... No. Jo, teleport mi to teleportne. Já jsem myslel, že nějakou tu tyčku. I když ta tyčka bude někde nejspíš nahoře. Výborně, takže jsem se teleportnul. Portne mě to sem. Ale já si ji hned změním na tohohle toho a jdeme je to ničit. Já tady jenom tohle. Tady jenom přeběhnu. Dobré, tady zničím ještě stůl a židli. Dobré, tady udělám jenom tohle. Tady sice nevím, jako kam mě to zaveze. Asi nikam. Takže tady si změníme barvu na hnědou, nevím proč na hnědou, jako, ale dobré. Protože tady máme tenhle ten obraz. Tak, a... The statue looks a lot more colorful in that painting. Dobré, tak asi ne, tady budu muset najít jiný. Měníč ještě. Jo, tady potřebuju ještě... Tady tenhle a potom se mi tamhle tohleto, protože tohle je napojené na elektřinu. Takže ještě tohle. Ale já si ještě změním, protože tady to ještě zbouřím a nemusím ani sbírat ty kostičky, protože už je to zbytečné. Tady si ještě tohle. Když to je taky zbytečné, protože už LEGO City Hero mám. Dobré, ale zničíme to, protože nám to dělá hroznou radost. Tak počkat, ale... Já si myslím, že tady tohle... Je, on se probudil. Jo, ono se to otevře takhle. Schovej to, prosím tě. Jde to tady nějak zbouřit? Ano. Dobré. Bankovní manažer. Počka, takže ještě tohle. To tady nechal. A předpokládám, že už nic tady není, kromě tohohle. Že už klidně můžu banku opustit. Vlastně nemůžu. Dobré, já tady si vezmu tohle. Ježíš Maria, můžeš jít? Takže tohle je asi nejspíš poslední, co tady dělám, protože jako už vážně nevím. Dobré, a to mi dá jenom tohle, jo. Už mě teda zklamal. Ale mám něco navíc, mám LEGO City Hero, mám další dva převleky. Takže na to ostatní už kašlu. 126 000, velice mě to potěšilo. Nejdřív si uděláme ty... Nejdřív si uděláme ty mise a potom jako můžu plnit ty vedlejší stavby. Tohle tady nechám. Tohle je zajímavé. Hey, I was about to rob this place. Sorry. I meant to have this place on Tuesdays, but the people listen to me? No. And they call this organized crime. Organizovaný zločin. Dobré, police shield. Complete. Dobré, já to tady... Já asi jako natočím ještě další díl, protože jako se mi nechce jako tady úplně končit. Tak výborně, teda tři převleky. No, a jedno auto. A LEGO City Hero.
Výborně, takže další dvě kostky, pokud se nepletu. Ano. Výborně. Takže... doufám, že se to tady nebudu zase načítat, ano. Ale tohle je snad jenom krátce. Dobré. Teďka jsem se objevil před bankou. A... ještě... už asi tady nic, takže aby tohleto nebylo zase moc dlouhé. Co když si myslím, že určitě je. Takže se s vámi rozloučím a mějte se hezky a ahoj.